Čau lidi, dneska bych s váma rád probral superkompenzaci. Je jaro, tudíž hodně lidí má před závodama, takže to téma si myslím, že je docela teďkon hodně řešený. A sám jsem si prošel už desítkama superkompenzací, vyzkoušel jsem si jak sám na sobě, tak hlavně i na spoustu svých klientů, s tím, že jsem připravoval i třeba Tomáše Tabačiara, takže mám zkušenosti úplně s těma úplně profi kulturistama a bikinama, jako ženskýma. Takže si myslím, že už mám na to vytvořený nějaký svůj určitý náhled. A co to vlastně taková superkompenzace je? V podstatě je to týden před závodama, kdy se snažíte dostat veškerou vodu z podkoží pryč, abyste měli co nejvíc vyrýsovaný svaly, abyste vynikali definicí tvrdostí a zkrátka udělat takový ten wow efekt a mít co nejplnější svaly zároveň. Dostat vodu z podkoží do svalů, naplnit ty svaly a vypadat prostě skvěle. Hned na začátku vám musím ale říct, že to není o té superkompenzaci, jako o tom mít tu formu už před tou superkompenzací, protože jakmile vy budete mít nějaký určitý procento tuku na sobě před tou superkompenzací, tak i kdyby ta superkompenzace jste udělali úplně nejlíp na světě, tak ten tuk tam bude hrozně vidět, protože vy odvodníte tu vodu, ale budete tam mít furt mezi kůží a svalem, tak budete mít ten tuk a bude to vypadat jako měce, zalitě a v podstatě bude vypadat, že tam je ta voda. Takže pokud nebudete úplně připravený, tak superkompenzace vám nepomůže a spíš naopak vám uškodí ve většině případů. Proto je fakt důležitý mít tu formu už třeba 2 týdny, 3 týdny před závodama a potom už si vlastně jenom hrát s tím vlastně, jak to udělat. Zároveň další bod je, že nějak vlastně jakoby se stravujete po celý rok, máte nějaký pitný režim, nějak vlastně solíte normálně, jíte potraviny, prostě na který jste zvyklí a hodně lidí má tendenci ten poslední týden úplně překopat, že tam dá jako potraviny, na který absolutně není zvyklý, protože to někde slyšel, že se to má dělat, přestane solit týden, přestane prostě pít a nepít a solit, nesolit. A vemte si, že to tělo vlastně zažije úplně extrémní šok, na který vlastně není zvyklý, neví, co se děje najednou a jak na to tělo zareaguje. No můžete hádat, pravděpodobně tak, že se zalijete vodou, protože je to pro tělo extrémní stresová situace, neví, co se najednou děje, už takhle má extrémně málo vlastně podkožního tuku a je ve stresu celou dobu z té přípravy, je hodně vyplavovaný kortizol. A když se stane takováhle změna radikální, tak ještě ten kortizol extrémně zvedne a vy se dostanete do úplného jako katabolismu a zalejete se vodou a to tělo absolutně nebude vědět, co se děje. Takže strašně důležitá věc je držet si prostě furt nějaké své jakoby zaběhlý prostě potraviny, návyky, mít tu hlavu v pořádku, ta psychika je taky strašně důležitá a nevymýšlet prostě kraviny poslední týden do závodu. Tu formu už vám to spíš jako, už vám to nedožene tu formu, to už vám spíš jenom ublíží. Takže to je tohle, dělat co nejmenší prostě výkyvy v tom. Další věc, asi si rozebereme postupně sůl, vodu, potom nějaký jakoby sacharidy a nějaký jako třeba diuretika si povíme taky, protože diuretika jsou bohužel hodně zneužívaný. Tak začneme tou solí. Dejme tomu, že plácnu nějaký standard je třeba 8 gramů soli denně, já jsem sůl nikdy nepočítal a nějak jsem to úplně neřešil, prostě jsem solil jako každý den jakoby předtím a ten týden před závodama se říká, že byste měli začít solit víc, abyste vlastně si udělali takovou, je to jako s vodou, prostě začnete solit víc a potom pomalu ubíráte z té soli a to tělo vlastně jak je rozjetý a pak ubíráte tu sůl, tak ono vlastně pouští tu vodu z toho podkoží. Teoreticky tak by to mělo být. Ale zároveň já už jsem si vyzkoušel na sobě, že s tou solí jsem vůbec skoro nehejbal, možná lehce, třeba o 10-20% jsem jenom jako navýšil než normálně. A to vlastně, dejme tomu, že superka začíná dejme tomu od neděle a závodíte v sobotu.
takže od neděle do čtvrtka jsem solil o 10-20% trochu víc a ten čtvrtek, tak tam už jsem vlastně dával třeba 70% z normálu a pátek jsem solil do 12 hodin do oběda třeba první 2 jídla jsem si trošku osolil jako normálně a nebo jsem si tam dal prostě už jenom nějakých 30% z normálu do toho oběda. V pátek vlastně máte poslední den a v sobotu závodíte, takže v pátek do oběda jsem měl nějakých 30% soli z normálu, nebo to můžete udělat tak, že si osolíte první 2 jídla a pak už jsem nesolil, protože ta sůl, když potom už nesolíte, tak vám pustí přes tu noc jakoby poslední zbytky, dejme tomu, té vody z podkoží, ale zároveň máte furt dost soli na to, abyste udrželi ty svaly plný. Takže takhle to dělám já. S vodou to samé je voda hodně kopíruje sůl, takže pil jsem normálně, spíš třeba 20-30% jsem zase zvýšil než normál. Piju třeba 5 litrů, tak jsem pil dejme tomu 6,5 litru od té neděle a pil jsem to do středy zase. Čtvrtek už jsem dal dejme tomu za ten celý den polovinu, což bude třeba 3 litry za celý den ve čtvrtek. A v pátek jsem vypil zase třeba už jenom litr do 12 hodin do oběda. Takže s tou solí vlastně jsem potom udělal i tu vodu od oběda. Ale s tím, že zase, když máte rejži, rejžovou kaši, brambory, nějaký ovoce, tak to všechno obsahuje tu vodu, takže vy se té vody úplně jako nezbavíte. Úplně jako, že byste úplně jako nepili nebo ne to byste museli jíst všechno ráci a tohle a pokud to nejíte celý rok, tak zase by jsem tam prostě furt ty rácia necpal, to tělo na to není zvyklý, takže jeste, nemusíte se bát, jakoby dát si normálně vařenou rejži ve vodě, dát si nějakou kaši úplně v klidu a té vody už tam takhle bude jako málo. Takže voda do pátku do 12 hodin. Další makroživiny. Tam se vlastně dělá, že sacharidy se vlastně nejdřív jedou hodně nízký. Stará škola říkala vlastně, že 0, abyste vypálili glykogen a tohle, ale vemte si, že vy už máte v podstatě ten glykogen vypálený z celý ty diety, ty 3-4 měsíce jako předtím, co vy jste jako jeli, tak tam jste furt ždímali glykogen, takže když už máte formu fakt dobrou, tak v podstatě tam už skoro žádný glykogen jako není, takže nemá cenu ubírat úplně ty sacharidy nějak do extrému, spíš naopak to tělo by zase na to mohlo zareagovat tím, že se zalije vodou, protože nebude zvládat regenerovat. Proto je důležitý nějaký sacharidy tam určitě nechat. Takže dejme tomu, že neděle, pondělí, úterý, středa, takový ty dny, kdy ještě trénujete, tak se ty sacharidy snížejí lehce, než co jste jeli normální dietu. Dejme tomu, když dietu končíte na 200 sachrech, tak třeba ty sacharidy bych nechal 150 gramů jako v té vyprazňovací fázi, v té superkompenzaci. 150 sacharidů je tak málo, že se to pobere vlastně jenom jako mozek na přemýšlení, nějaký vlastně jakoby orgány na fungování, trošku vlastně dát třeba před tréninkem po tréninku a to ve vás tak schoří, že ten glykogen jako nemá absolutní šanci se doplnit. Takže 150 sachrů úplně v pohodě, samozřejmě pro ženy to bude potom míň, pokud sleduje nějaká dáma. Jak jsem říkal, je to prostě, když končíte tu dietu na nějakých sacharidech, třeba 200, holky třeba 100, tak potom dát po nějakých 30% ještě méně sacharidů do té superkompenzace. A úplně v pohodě to stačí. Já jsem trénoval vždycky buď do středy nebo do čtvrtka. Mám zkušenosti s tím, že ve čtvrtek jsem si dal ještě takovej kruháček na napumpování, protože ten čtvrtek už jsem tam vlastně měl středu odpoledne po tréninku, začnu vlastně už jakoby plnit. Nejdřív začnu jako pomalu sacharidy, že přidávám třeba 70 gramů sacharidů na porci, takže třeba tu středu se dostanu nějakých 350 gramů sacharidů. Potom čtvrtek, pátek mám vysoký sacharidy, to mám třeba, zase nemá cenu jako přehánět, samozřejmě liší se to typ od typu, ale mám vysledovaný, že jakmile přeženete ty sacharidy, úplně jako přestřelíte, třeba nějaký tisícovky a takovýhle, tak to tělo zase je to pro něj druh stresu a spíš se jako zalijete potom, než abyste naplnili ty svaly. Protože svalová buňka má určitou možnost navázat na sebe glykogen a jakmile toho glykogenu je přebytečné množství, tak se uloží do tukových zásob a do podkoží jako do vody, což je zbytečný. Takže vydržte to ještě,
můžete se přejít po závodech, ale ne před závodama. Takže nějakých 500-600 gramů sacharidů na naplnění svalů úplně bohatě stačí. A tu vlastně čtvrtek, pátek máte 500-600 gramů sacharidů, s tím, že v pátek mám i zkušenosti s tím, že někomu, kdo má větší tendenci držet víc vody, tak v pátek už se ty sacharidy ubírají třeba zase jenom na 300 gramů sacharidů, protože čím méně máte sacharidů, tím víc vás tělo pustí odvodnit a tudíž udělat jako lepší, tvrdší formu. Zase tam bude záležet, jestli chcete přijít jako větší, objemnější, tak tam prostě naplácáte v pátek i těch 500-600 gramů sacharidů, ale pokud budete chtít přijít spíš víc jako tvrdý, vysekaný, s detailama, zase můžete taktizovat vlastně, jak budou vypadat konkurence, tak podle toho se rozhodnout, jak vy budete chtít vypadat, tak tam potom čtvrtek dát normálně vysoký a pátek už dát třeba jenom 300 gramů sacharidů, protože vás to pustí mnohem líp odvodnit. A potom v sobotu, den závodu, tak si dá třeba jenom první 2 jídla nějaký sacharidový, třeba 80 gramů sacharidů snídaně, 80 gramů sacharidů nějaká svačina a potom už by jsem jen tak pozobával třeba rácia s marmeládou, rácia trošku třeba s banánem nebo s něčím, co jste zvyklí, nějakou rejžovou kaši si tam dát jako lehounce, malý množství, už abyste na mě nafoukli jako žaludek a plný břicho. Co se týče bílkovin, tak v podstatě je úplně jako podle mě nesmysl jet bez bílkovin, protože ty bílkoviny prostě potřebujete pro regeneraci, je to tělo na to zvyklý, zasycení hladu a celkově i taky jako ty svaly, aby byly jako hezký, jako vyzrálý, šťavnatý, tak nějaká bílkovina tam potřeba. Takže normálně do té středy, kdy cvičíte, tak dávat úplně normální množství bílkovin, co jste zvyklí, jenom ať nejste úplně nějaký nafouklí. A potom čtvrtek, pátek, sobota. V sobotu fakt jenom lehounce, to, co se vám dobře tráví, ale čtvrtek, pátek, když máte ty vysoké sacharidy, tak samozřejmě trošku tu bílkovinu ubrat, ale osobně jsem pod 200 gramů bílkovin nikdy asi nešel. A co mám zkušenosti, tak nikdo s tím neměl problém, když jsme jako nechali třeba 100 gramů masa na porci. Takže, že by se nějak jako zalil nebo něco, naopak cítíte se na tom jako skvěle, protože ta bílkovina trošku se toho najíte a není vám potom těžko, nic krásně se toho stráví, takže ta bílkovina je úplně v pohodě. A co se týče tuků, tak tuky v podstatě můžou být nějak konzistentně stejný, tam, kde máte na neděli až středu nízký sacharidy, tak tam ty tuky můžete naopak trošku navýšit, dát třeba 60-70 gramů toho tuku. Nevím, na kolika jste končili dietu, ale takhle bych to udělal v pohodě, ať máte trošku nějaký zdroj té energie, ať můžete normálně fungovat jako normální člověk. A potom ten čtvrtek, pátek, když jsou vysoký sacharidy, tak ty tuky třeba o 10 gramů stáhnou, takže těch, když jsme tam měli 70, tak čtvrtek, pátek bych dal tuky 60, protože tam hodně těch sacharidů, ale určitě bych je nevyřazoval, ty tuky vám taky dokážou ty svaly hezky naplnit. A v sobotu už těch tuků bych tam moc nedával, maximálně na snídani si dát 10 gramů tuku kvůli trávení, protože tam už chcete, aby se vám vlastně před závodama veškerý ty sacharidy prostě jakoby co nejlíp strávili a ten tuk přece jenom trošku zpomalil to trávení, takže v tu sobotu v den závodu by jsem dal jenom třeba 10 gramů tuku nějakého lehce střebatelného k snídani a potom už bych nedával do závodu ty tuky. Úplně nejsem zastáncem toho, že někdo dělá, že v pátek jde večer na hamburger a přejí se hranolkama, slaným a tady tím. Vlastně nepije a dá tam diuretika. Není to úplně zdravý, tenhle ten jakoby styl superkompenzace. Tím nechci říct, že by to někomu nefungovalo, ale vím, že co jsme zkoušeli s nějakýma lidma, co to jako si vyzkoušeli sami na sebe, tak se necítili dobře, pak většinou se posrali, bylo jim těžce, bylo jim blbě. Celou dietu v podstatě nějak třeba nečítujete nebo nejste zvyklí na tady ten druh stravování a potom tam najednou přijde prostě extrémní množství tuku, přepálených olejů, soli a všeho, to tělo na to nereaguje většinou dobře. Takže tohle nejsem úplně zastánce. A co se týče zeleniny, tak určitě by tam měla být až do pátku nějaký druh zeleniny. Menší množství potom, když jsou vysoký sacharidy kvůli vláknině, ale ta vláknina je důležitá, aby vlastně vaše vylučování furt fungovalo. Není něco horšího, než když potom ty 4 dny nejdete na záchod a pak vás to chytne před stage a nemůžete prostě, už jste tak ve stresu, že to nejde, máte plný břicho, takže ta zelenina je tam důležitá.
Co bychom ještě tak zmínili? Tréninky a kardio. V neděli většinou mívám ty poslední nohy, zase to bude záležet na každém z vás, jak jste schopný regenerovat, jak jste pokročilí, jestli jste podpořen nebo nejste na té regeneraci. Já to dělám tak, že v neděli dám prostě poslední nohy, potom pondělí, úterý, středa si vedu normálně nějak jakože záda, prsa, ramena třeba, k tomu hodím někde ruce a takový. A ten čtvrtek občas ještě, když se cítím a tam už jsou ty vysoké sacharidy, tak si jdu napumpovat vlastně horní část těla, jen tak lehunce, nepotrhat ty svaly, jenom využít ty sacharidy, aby se uložily prostě tam, kam mají, zapózovat si, doladit si nějaký jako pózy a tohleto. Tam už se cítíte dobře, zase cítíte hezky ty svaly, protože tam furt máte vodu, sůl, hodně sacharidů. A většinou ty lidi vypadají zrovna ten den čtvrtek úplně nejlíp, co kdy vypadali. A potom už to jde trošku do kopru. Takže tady vlastně je ten trénink. Kardio, nějaký schody, hodně lidí dělá schody, že kvůli zadku. Tak to bych vlastně dal poslední s těma nohama. Někdo po nohách už jakoby schody nejezdí. Já třeba v té superce si dám třeba ještě 15 minut ty schody, promačkám trošku ten zadek a od pondělí už si jdu třeba jenom pás nebo procházky, nebo jen tak na pohodu třeba si dám rotoped doma, aby tam nějaký pohyb byl. Přece když jste zvyklí celou vlastně dietu nějaký kardio, tak bych ho jako nepřestával, už jenom kvůli té vlastně mentální stránce, že mi to pomůže cítit se dobře, jako lepší trávení a všechno využití těch živin, takže to kardio bych jakoby nikdy nevyřazoval, furt bych tam nějaký ten pohyb jako měl. To máme tohleto. Co se týče těch diuretik, jo, je to na sypání je vlastně nejnebezpečnější diuretika a inzulín. A ty diuretika z toho důvodu, že pokud to s nima přeženete, tak vám zousne extrémně krev v těle, jako kdybyste měli med. A vemte si, že tam je strašný riziko toho, že dostanete nějaký infarkt, že s vám ucpe někde nějaká céva, žíla, tepna a sekne to s váma. Takže tohle je vlastně fakt hrozně nebezpečný a nikomu to nedoporučuji. Forma se dá určitě udělat hezká i bez toho. A třeba od jedné značky červený, co sponzoruje Milana Šátka, tak se dají koupit docela dobrý diuretika na bázi bylinek. Jo, jsou tam veškeré věci, které jako odvodňují, což je chřest, je to přeslička a takovýhle různé bylinky. Takže to určitě mám vyzkoušený na všech a všem to strašně funguje, abyste nemuseli používat ty zakázaný. Ty zakázaný diuretika se vlastně dělají na draslík šetřící a potom vlastně jako diuretika, který strhnou veškerý vaše minerály v těle, což potom hrozně lidí dostává křeče a necítí se vůbec dobře. Úplně hnus. Nejvíc často jsou zneužívaný ty vlastně kálium šetřící, ty draslík šetřící, protože to vám vlastně udrží plný ty svaly, víceméně jenom to by to mělo strhnout tu vodu z podkoží, ale zase bacha na ten draslík, pokud vy budete ještě suplementovat draslík navíc, nebo budete jíst hodně banánů, brambor a tohodle, v čemž je draslík, tak ten draslík se vám kumuluje v těle a může dojít k tomu, že draslík, když máte extrémně převela draslíku, tak vám to zastaví srdce. Říká se mu draslíková pumpa, můžete si to vlastně jakoby vygooglit a zastaví vám to jednoduše srdce na místě a většinou, když přijde jakoby lékařská pomoc, sanitka, tak první, co udělají, že vám dají infuzi, kde je moc draslíku, kde je další draslík. Takže tím vás vlastně úplně jako odrovnají, odepíšou, zabijou na místě, aniž by o tom věděli. Proto když už náhodou někdo tohleto dělá, tak by to měl říct někomu, kdo tam s ním bude a kdyby náhodou se něco stalo, tak aby věděl, když přijde sanitka, aby jim řekl prostě, co se děje a co zneužil a tohle, ať mu nedávají za žádnou cenu prostě draslík, infuzi draslíku s draslíkem, protože to by byla jeho prostě finito. Takže ty diuretika jsou fakt hrozně nebezpečné na tom, vůbec bych to neriskoval. Další může být ten inzulín, co jsme si říkali, druhý nejnebezpečnější. Ty enhanced, jakože podpořený lidi dost zneužívají takhle v té superce, když plnějí svaly i inzulín, že si dávají třeba rychleji po malých dávkách s každým jídlem, aby mohli sníst hrozný množství toho inzulínu.
a aby se jim vlastně jakoby plnily ty svaly, jenže tam vy to třeba přeženete trochu s tím inzulínem, nebo nestihnete se někde najíst nebo něco a spadnete do hypoglykemie a zase, když prostě vám nikdo nedá ten cukr, tak vy můžete umřít. A za to určitě nestojí. Takže tomu bych se prostě vyvaroval. Určitě to jde dělat ta superkompenzace i bez toho a vím o lidech na Olympii, co prostě diuretika ani ten inzulín tam potom vůbec necpali a vypadali úplně luxusně. Třeba Ian Valier, tak potom právě mluvil v podcastech, že on mu jako diuretika vůbec nedává a není toho zastáncem, že to stáhne prostě vodu ze svalů a nejste tak plný a necítíte se dobře. Takže to se dá určitě dělat bez toho. A všem vlastně závodníkům budu držet palce na tyhle jarní závody. Sám teďko na jarní závody nemám žádný klienty, mám potom klienty na podzimní sezónu zase, takže pokud byste chtěli třeba poradit nebo prokonzultovat i nějaký teďko ještě jarní závody se mnou, určitě vám jsem k dispozici, případně nějaký přípravy na závody, moc klientů na online coaching teďko nemám, tudíž mám mnohem víc času třeba právě na tebe, pokud by si chtěl pomoct a být pode mnou, udělat nějaký pořádný progres, takže moc rád vám s tím poradím, pomůžu, můžete se mě zeptat do zpráv na cokoliv, všem vždycky odepíšu a to je všechno k tomuhle videu. Doufám, že vám to pomohlo, že jsem vám otevřel nebo ukázal zase nějaký svoje názory na tu superkompenzaci. A dejte like, dejte odběr, tím mě vlastně strašně moc podpoříte v mý tvorbě a vidíme se třeba na těch závodech. Čau.